prosím, vážení, pojďte za mnou. Tak to je pro vás. Hotičku, to je krásný stoleček. Perfekt, to je místo. Prosím, hodně. Děkuji. Tak jsem si to nějak představoval. Takže, kamarád, hodnej. Výborný, osm rád. Zdáme si šampaň? Šampaň. Pojistě.
přátelé, promiňte, mám k vám prosbu. Totiž takhle, mám tu nějaký taliány. Je, já bych si dal 3 s ksenem. Ale počkej, Jirko, ty myslíš porád ten žvanec. No a o co jde? Italiano, prego, Roma. Capisto. Zdrupy. No. Ty mě chápeš, prosím vás, mám pro vás jiný stoleček. Pojďte za mnou, budete spokojeni. To víš, že jo, pro tebe uděláme všechno. Ale... Thank you.
Pracuji na den, co mi tam děláte? Točíme malý bary. A, taky dobrý. A já pořád, kde jsem vás viděla? Promiňte. Malér, já totiž nutně potřebuji tenhle stolek. Už zase? No tak já vím, no. Nezlobte se, já mám pro vás připravený krásný stoleček. Tam se budete cítit jako v ráji. Pojďte za mnou. Pojďte, prosím, přátelé. Tady. To je sen. Snad ani nebylo třeba. No tak, ale je to jenom na chvilku, opravdu na chvilku. Vašku, prosím tě, přinesem popelník. Popelník. Zas. To snad není pravda. Hele, Jirko, a platil jsi vstupný? 120 korun. Take the ribbon from your hair. Shake it loose and let it fall. Lay it soft against your skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning rise. All I've taken is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I will try to understand. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight, and it's sad to be alone. Help me make it through the night. Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Lay it soft against your skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning rise. All I've taken is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I will try to understand. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight, and it's sad to be alone. Help me make it through the night.
help me make it through the night. Děkujeme za popelník, Vašku. Maličkost. Prýma bavíme. To maličkost. Je. Přátelé, přátelé drazí, jenom vy mě můžete zachránit. Na co? Vypadlo nám jedno číslo. No to je tvůj problém. Tam. No ale co tím chceš říct? My se přišli bavit a jsme tady ale jenom takhle. Přece Helenko, mě nenecháte ve štychu. No a jak to bude s placením, co? No tak s placením, co musím dělat, to nechci zadarmo. Já, víte co, já mám nápad. My vám vrátíme vstupní. To je co? Ha, tak lehce, elegantně, jo? Díky. Aha, aha, aha. Hlavně, že to bude show. My chceme neotřelý být, tak zavrhujem starý být. I kdyby chtěl nás někdo být, chceme jen s novou vlnou žít. Dál, dál, dál. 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 My chceme neotřelý být. Dál, dál, dál. Tak zavrhujem starý být. Dál, dál, dál. I kdyby chtěl nás někdo zbít. Dál, dál, dál. Chceme jen novou vlnou žít. Dál, dál, dál. Dál, dál, dál. Dál, dál, dál. Co bude dál? Hej, teď vám tedy ukážem, jak se hraje nová vlna po našem. Není tak složitá, je nesmíš se jí bát. Odhoď všechny zábrany a dbej našich rad. Základem úspěchu je hovězí hlas, ba ani noty nesmíš znát. Mít hudební hluch a na hitičuch na žádný nástroj hrát. Mít papíry na hlavu, vyhodit všechno, co s hudbou jen zavání. Vždyť do nové vlny nám postačí bez textu pouhé uhlání. Tak tedy, my máme hit. Teď jenom už aby se hit. Zakrátko z deset nám to bude znít. Jen výdrž mít. Za krátku nám to bude z desek znít, jen výdrž. Co je zase tohle? To je tanec malýho ptáčka, ty hloupí. Aha. A kdo je ten malý ptáček? Já. To není ptáček, to je kondor. No co? Tak je to tanec malýho kondora. Jo, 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 nejdřív vám zatančím a potom zaspívám. La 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 la
Zatím ještě disco hvězda nejsem. To, co není, mohlo by se stát. Na liru chci jít, zlatý slavík být, pop music se velikánem stát. Tak volám, šup, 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 mi hrej. Šup, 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 mi hrej. Šup, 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 mi hrej. Svět bude jen můj. Dál, dál, dál. Dál, dál, dál. My chceme neotřelý být. Dál, dál, dál. Tak zavrhujem starý být. Dál, dál, dál. I kdyby chtěl nás někdo zbít. Dál, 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 dál. Chceme jen novou vlnou žít. Dál, dál, dál. No jo, dál, ale co bude dál? Jako myslíš po nový vlně? No, přijde možná nějaká bavlna. Já to vidím na nový sil. Aha, já na nový tesil. A co se bude tančit? Nevím, možná že budeme skákat na trampolíně. Takhle nahoru a dolů. A nebo třeba přešvihadlo. No, nebo skutačit na hlavě taky. Skokovat se ušima. A končit to... No, končit skokem z okna.